Ahoj lidi! Pokračujeme v definicích geometrických funkcí na jednotkové kružnici a dneska si posvětíme na tangens a kotangens. Jdeme na to! Funkce tangens a tangens jsme doposavať znali u pravouhlých trouhelníků. Tak jsme si řekli, že je nějaký úhel beta a věděli jsme, že tangens je poměr, který mi vyjadřuje podíl té protilehlé strany ku straně přilehlé. Na to, abychom ale funkci tangens definovali, respektive věděli, odkud se berou její hodnoty, tak na to budeme potřebovat jednotkovou kružnici. U funkcí sinus a kosinus jsme ji používali tak, že ten úhel jsme kotovali vlastně od kladného směru osy x, tady jsme vynesli ten daný úhel, třeba beta, no a ty souřadnice průsečíku, který to rameno vytvořilo s tou kružnicí, odpovídaly hodnotám kosinu a sinu. To teď ale použít nechceme, protože my potřebujeme určit tangens. Tam bych opět jednu z těch stran potřeboval vzít jako jedničku a tím pádem ta druhá strana mi bude určovat hodnotu toho tangens. A to se tady dělá trošku odlišně. Mě by bodlo, kdyby ta přilehlá strana byla jednička. Takže já tady vytnu nějaký úhel a přilehlá strana tomuto úhlu je vlastně tady toto. Já to dám třeba žlutě. No a ten pravouhlý trojuhelník mi teďka nevzniká z průsečíku toho ramene a té jednotkové kružnice, ale on mi vzniká tady. Když osekám to rameno, tak ten trouhelník mi vzniká zde z té zelené, žluté a červené strany. Tady vidím, že pokud ta přilehlá strana, ta žlutá, má délku 1, což určitě má, protože odpovídá poloměru. Tak protilehlá strana lomeno jednička je zase ta protilehlá strana. No a vidím, že vlastně ta hodnota nebo ta výška tohoto průsečíku nad osou x je hodnota toho tangens beta. Zkusme si teďka tuto novou vědomost dát dohromady s tím, co o funkci tangens a jejich hodnotách už víme. Já tady mám tu tabulku hodnot pro 0 až 90 stupňů a nás teďka sinus kosinus nezajímá a budeme se soustředit na ten tangens. Začínáme tím, že tangens 0 stupňů je 0. Je to pravda? No tak když tady vemu 0 stupňů, což znamená, že jdu s tím úhlem sem, no tak ten průnik, který mi tady vznikne s tou červenou protilehlou stranou, zde, má y souřadnici 0. Jo? Takže tangens 0 je 0. Potom vidím, že hodnota toho tangens mi vlastně roste. Je to pravda? No, čím větší úhel, tady toto rameno svírá skladným směrem osy x, tak tím vyše ten průsečík je. Takže ano, v tom intervalu od 0 do 90 ten tangens roste. No a potom je to takový zvláštní error, že Tangens pro 90 stupňů není definovan. Jak je to možné? No, když já tady vemu 90 stupňů, což je vlastně úhel tohoto směru, tak průsečík s tou červenou stranou tady nikdy nevznikne, protože ty strany jsou hold rovnoběžné. Takže jo, i tohle to sedí. Když potom půjdu s tím úhlem do intervalu 90 až 180. Tak tu mám drobný problém v tom, že tady se mi nikde ten úhel, nebo to rameno, neprotne s tou červenou stranou. Což vyřeším tím, že já ji trošku prodloužím dolů a tady to rameno prodloužím dolů. No a vidím, že fungují podle stále stejné logiky. Rameno toho úhlu mi protne tu červenou přímku a jako tangens budu brát y hodnotu, toho průsečíku. Označím si ho třeba jako H, jo, ať tady nemám jen tak bezprizorně, bezpísmené. No, každopádně tady vidím, že tangens v intervalu od 90 do 180 stupňů je záporný. Takže sedem trochu níž, Tangens tady záporný. Co se týče konkrétně tangenců pro 180 stupňů, no tak fajn, není problém. Vemu rameno toho úhlu, otočím ho do 180 stupňů. No a zase mě zajímá i psilonová souřadnice průsečí s tou červenou stranou. Ten zde není, musím to rameno prodloužit na druhou stranu. No a vidím, že to je opět nula. Jo, takže tangent 180 stupňů, nulový. Když půjdeme do intervalu mezi 180 a 270 stupni, takže vememe rameno úhlu, otočíme, tak Zase tady nikde na té levé straně průsečík s tou červenou lajnou není, takže ho musím protáhnout na druhou stranu. Ten průsečík vznikne tady. No a opět má kladnou y souhranici. Takže proto úhly mezi 180 a 270 stupni dávají kladnou hodnotu. Když půjdeme do těch 270, přesně, další taková hraniční hodnota, tak fajn, jsme zde, No a jsem opět v situaci, kdy tohleto rameno s touto červenou stranou nikdy nebude mít žádný průsečík, protože to jsou hold rovnoběžné přímky. Takže tady vidíme, že zase pro 270 stupňů ten tangens není definovaný. No a nakonec, když půjdeme do situace 270 až 360, no tak tady jasně vidíme, že ty průsečíky mají záporné hodnoty. 360 stupňů, už víme, že je to samé co 0 stupňů, takže proto se tady cyklicky vracím zpátky a vidím, že tangens pro 360 stupňů má hodnotu 0. Tím bych tady bral tangens za probrany a podíváme se na definici funkce kotangens. Víme, že kotangens je definován jako poměr přilehlé strany k úhlu beta a protilehlé strany. Abych mohl zase vyjadřovat z jednotkové kružnice, tak by mi moc bodlo, aby ta protilehlá strana úhlu beta byla jednička. A toho dosáhnu tak, že jak ten tangens měl tu stranu tady, tak kotangens ji má tady. Jak to bude vypadat? Opět bereme to, že kladný úhel má tento směr a teďka vemu to rameno a začnu jej rotovat v kladném směru. Takže dáme si úhel beta třeba nějaký takový. My teďka vznikají pravouhlé trouhelníky, dva, které jsou vlastně identické. Jeden je tady a druhý tady. Tak jako tak, důležité teďka pro mě je to, že v tom pravouhlém trouhelníku, v tom spodním, ta protilehlá strana, tady ta na fialová je blbá barva, dáme ji třeba zeleně, tak tato protilehlá strana má délku jedna. Protože vlastně tvoří rovnoběžku s tady touto stranou, a to je poloměr o délce 1. Takže tím pádem mi tady vzniká nějaký průsečík, dejme tomu háčko, a já teďka můžu říct, že pokud je délka té protilehlé strany 1, tak kotangens toho úhlu beta se rovná vlastně přilehlé lomeno protilehlá, a protože protilehlá je teda 1, tak pouze délce té přilehlé strany. Přilehlá strana vlastně odpovídá xové souřadnici toho průsečíku. A to všechno krásně pasuje s tím, co jsme se o funkci kotangens a jejich hodnotách dozvěděli z této tabulky. Když úhel beta je nulový, což znamená zde, tak nikdy tady nevzniká průsečík s tou červenou linií nahoře. Tím pádem pro úhel 0 stupňů kotangens není definován. Potom mi hodnota funkce kotangens klesá, protože se snižuje x souřadnice toho bodu A. Až dojdeme tady, do 90 stupňů, kde x souřadnice toho bodu A je nulová. To vidíme tady. Když potom půjdeme dál do intervalu 90 až 180, tak tady xové souřadnice toho bodu A jsou záporné. Takže proto hodnoty funkce kotangens pro úhly 90 až 180 jsou záporné. Když potom půjdeme dál do těch 180 stupňů, tak tady máme 0, 90, 180 a opět toto rameno nemá žádný průsečík s tou červenou přímkou. Takže opět kotangens pro 180 stupňů není definovaný. Pojďme teďka do dalších intervalů. 180 až 270. Tady nikde nevzniká průnik s tou červenou linií, takže se proto tohleto rameno zase protáhne na druhou stranu. A vidím, že xová souřadnice toho průsečíku, který zde vzniká, je opět kladná. Super. Když jdeme do 270, což máme tady tak ten průsečík mi vznikne na druhé straně, musím zase prodlužovat a jeho x souřadnice je 0. Takže kotangens 270 stupňů je nulový. Potom nám tady zbývá poslední interval od 270 do 360 stupňů. Takticky tu zase vemu tu lineu, která mi kopíruje to, co už tady jednou mám. Máme tady tento úhel, na této straně ten prusečík nevzniká, takže musím protáhnout na druhou stranu. No to se úplně nepovedlo. Jo, to už je lepší. Vznikne nám zde a jeho xová souřadnice je opět záporná. Kotangens 360 stupňů je to samé, co kotangens 0, takže nedefinovaný. Stejně jako u funkcí sinus i kosinus, teďka už máme grafickou představu o tom, odkaď se berou hodnoty funkcí tangens a kotangens pro různé úhly. V dalším videu se podíváme na grafy těchto funkcí. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v trouhelnicích, práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se!